A ty si to... Môžem? Môžeš. Ty? Oj, ja už sa to oblíkal. Dolej. Začať. A na travu! Poď, Vašku, poď, jen tu díru kolec. Ale!
Vaši, přivítejte Vojtu Fehera. Dobrý den. Pojď, pojď, Vašku. Pojď, pojď. To už vydržíte. 25, dělej! Pozor, udělejte mu místo, ať může krásně padnout na tu žiněnku. Koterec Václav, výsledný čas, 5.29. Super.